No. Takže tohle by mělo být asi první takový normálnější video na mém kanále. Je to dokumentace ze stavby. My si dělám šablony, je to konkrétně pětikolatová převodovka, typ motoru asi říkat nebudu, to je asi zbytečný. Pětikolatová převodovka a budeme se to snažit narvat do tohohle. Teď si právě dělám takový box a ten se bude pasovat jak to bude pasovat do těch kartérů. No, uvidí se, jak to budeš, tak v průběhu nějak té stavby budu dávat vědět. Říkám, je to něco, co nevím, jestli se to bude ještě realizovat, protože je to ve hvězdách, je to složitý, nebude to žádná sranda. Jo. Takže, máme to takhle, ořezaný, točil jsem timelapse, na to něco bude, ořezaný to je. Tak, co se týče tady té části, a tady těch, tady toho, a takových těch, a tohodle, tady to, už jste to viděli, tady toho, či nevidíte to, aby to chápete, srovná se to. Ono to možná, jo, je to vyšší. Takže tohle půjde pryč. Ještě. To je na stolní frézu, zase to. Tak. No. Tohle se vyfrézuje, takhle, tady podél. A tohle by teoreticky, tady někde ořezaný. Ještě jeden, to byl jinakší projekt, ale ten nevyšel, ale nevím, zda to tady furt mám. Spíš asi ne. Do prkínka rubovýho. Nevidím to tady. No, prostě kartel z Pionýra. Jo, ten je tady. Tak, jak je tady ta část, tak to bych mělo tak přibližně k tomu dolehnout, jo. Protože oproti Pionýra tato klikovka je prostě malinkatá, že jo, to je hovno. Jinak pak, jestli byste měli zájem dokumentů, zřejmě bude na prodej. Nic není, akorát ten závěr není zase takovej kloudnej, no ale když se projede, bude top a vůli nemá, nezvoní, což je fajn. Spojka možná bude taky na prodej, uvidíme, jestli to možná to nadspem upravíme to nějak pod ten dekl. Kdybyste někdo, jo, tady to je. Tohle jsem hledal. To bude nějak orientačně, jsem debil, počkat, takto nějako, asi. Jo, jakž takž to prostě bude sedět u toho, to se pak, no to se doladí, ale to je budoucnu, tak. Teď mě zbývá ještě ořezat tady to. Tady jsem zvědavej do prdele, teď mě tak došlo, kurde. Jo. Poloautomat a to se tam nechalo. Dvě díry u sebe. Ty vole, teď to. Jehlový ložisko, to je na vrchu. Tohle celý zůstane, ten spodek, ten je řízlej do půlky toho a skončilo to do půlky toho. Skončilo to někde tady, to by mělo vyjít. A pak je to, tohle nechaný, jo to vyjde, to tam potřebuji, aby tohle tam zůstalo. To je držák ty rášny tady ty, co bude řadit. No už to vypadá docela směšně, už je to taky malinký boxík, to se tam pak musí celý vyvařit. Zaklapne se to. Vyvaří se to. Hehehe, sranda. No. Původně tam měla být převodovka z tohohle. Ale to je čtyřkvát a je to větší. Což je, sice nějaký hřídele pasují, ale říkám si, no když už to dělám, že když už to do toho tak hrabu, počne rovnou pětíkvál, když se mi tady válí motor s pětíkváltem.
Tak. Věci se mají takhle. Převodovka. Padá. Kostka hliníková, píčo. No jo, nebudeme spustit, jo? Přesně tak. Tak. No to asi dáme pryč, to tam je k prdu. Tam je k prdu, tak. A teď, když se podíváme tady z toho profilu, tak vše, co od tady toho, veš čouhá pryč. Vidíme. To pryč. Rozumíme si. Toto pryč, to bude tady to pryč, to bude krásně zároveň, to samý, ježiši, na druhé straně, pryč, kliková skříň, off, to samé, pryč, frézovat podle tady toho rádiusu, tohle pryč, pryč, a bude holej obal převodovky. Ta převodovka se tak takhle vezme a pleskne mi do támhle toho. Výstupní řídel má jinakší rozměr, teoreticky, ale 100%. Tohle je výstupní řídel, větší průměr, nevejde se do ložiska, nevadí. Představte si kartre, no nic, ukážeme to tady normálně. Místo tohoto ložiska bude timeless pak ze soustru, vysoustružíme takový futro, který bude mít vnější průměr jako toto ložisko. Tam narysuje a vnitřní průměr jako tam ta oska a tím si zaručíme, že tohle bude 100% stejně od sebe, jako to bylo u originálního pioníru. Easy business. A tím si zaaretujeme tu převodovku, aby nebyla tak nebo tak. To tam, pokusíme se to tam nasunout, musí to mít sudně. Pak se určitě budou tady muset vyfrézovat díry, takový, když počet si povšimnem, ta. Tu máme nějaké šroubky, že jo? A ty bych chtěl tento a tento naproti bych chtěl zachovat, aby bylo přístup, když se bude půlit motor. Když se půlí motor, tak se rozdává tyto, tento, tyhle. Pardon, a tady bude i nějaký tady a tady, třeba. A nebo tak a tak, teď už nevím. Tak aby tohle se zachovalo prostě. No, pozadí nám rálu, vlastně tam budeme kopírat, no to je jedno. No a toto, a tenhle kartér, ten se pak bude dopasovat, tenhle ten zůstane tak už jak je, ten už si s ním asi nic dělat nebude, a tenhle se začne upravovat. Já mám zapalování bezkontaktní a to drží tady na těch dvou šroubech a to je jenom tohle. Takže toto celý, tady ten celý vehement, může jít pryč a bude bok toho motoru, co tam máme. Asi tak by to mělo. No. Našlapovačka ta nebude, že jo, to se bude rozpáčet. Zatím je to na dobré cestě, líbí se mi to. Tak, teď si tak zhruba načrtnu, co půjde pryč. A můžeme se vrhnout k téze, toto by se ti nepovedlo, vole, normálně. No to máme oficiálně, aby se to nerozhodlo celý. Tak, mám tady fixku připravenou, trochu to odmastíme, to drží. Napíšeme si na všechno, co půjde pryč. Si označíme, aby jsme se byli 100% jistý a let's go. Na frézu, ofrézovat a začneme pasovat do kartru.